Do na havok, popcorn. Do na havok, popcorn. Čau, my jsme Do na hav. A tohle je popcorn číslo 9. Mára tu s náma dneska není, protože šprtá na závěrečné zkoušky z herectví, ale my to určitě zvládneme i bez něho, protože tady bez frajera jsme to zvládli už taky párkrát, takže už máme nějakou praxi. Dnešní popcorn má takovou, jak bych to řekl, jednoduchou osnovu. Začneme askem. Potom se dostaneme na koncert do Oder, kde uvidíte speciální záznam z backstage. A nakonec se dostaneme k novému singlu. První otázka. Kdo z vás spí ještě s plyšákama? S plyšákama? Kdo by spal s plyšákama? Mami, kam jsi mi dal Bumpyho? Mám velký kozy a dobrý zadek. To je to heslo? No, toto heslo sice není, ale ne jedny dveře tím určitě otevřeš. Třeba ty moje. Ozvi se mi. Nebo se ozvi nám. Popcorn. Věříte na duchy? Do popcornu byste mohli zkusit něco povedať po slovensku. Co? Jebem na to! To jsou mu neučili, ale je rozprostý taco! Taco! Pís, vole. Fuck off. Popcorn. Pomoc. Úchyl. Honíte? XDDDD. Že mě nechytí, chytím. Už tě skoro mám. Ne, mám tě. Mám tě. To znovu, co máš na zápas angličtiny? Trojku. Potles! Kolikátko má Marek Botu? Ano. Vy to asi nevíte, ale je to... 42. Máš kolik je napsaný 42? Zimně tři napsaný 41. A teď vidíte, jak má Marek kvalitní boty. Ani ti, co to právě neví, kolikátka to je. Marek a jeho kretenská otázka. Mám jednu nejvíc kretenskou otázku. Kdo je ten malý kaktusek, nebo či co to je? Někdo se ptá, ano. A kdo mu na to odpoví? Hej, já to chci vědět, mě to zajímá, já sám to nevím. Ty nevíš, že je Malý Kaktusek? A jsem správce Asku, nevím, kde je Malý Kaktusek. Já jsem Malý Kaktusek. Ahoj, já jsem Ríša. Mám strašný problém s erekcí. A občas mi upadne můj močový měchýř. Už běžím. Omezený přístup. Teď pár informací k novému singlu. Nedostupná, už bude brzy dostupná. Už nám přišel vlastně finální sestřih klipu a je to fakt paráda, je to prostě parádička. Už se nemůžem dočkat, až vám to ukážem. Premiéra by měla být na Očku a potom byste měli už být schopni najít klip úplně všude. Na YouTube. Ve chvíli, kdy bude už song odpremiérovaný, se ho budete moct i koupit přes Supraf Online jakožto single. Jakožto. Jelináčku. To prostě šikulka. Je to šikulka. Takže těšte se na nedostupnou stejně jako my. Bude to protože prostě... už bude brzy. Jaká? No jaká? No já vám to neřeknu, napište. Napište nám to do komentářů. Tady, pod video. Popcorn. Takže tohle je pro dnešní popcorn úplně všechno. Už tě skoro mám. Nemáš. Už tě mám. Nemáš. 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 Nemáš.
pikolou za pikolou, nikdo nesmí stát. Ani schovka. To nevadí, to nevadí.